Čus, tady Rob z MBTV a máme tu třetí týden v prosinci 2015. No a co s tímhle načatým týdnem? Ideálně to rozjet o víkendu. Za týden už máme Vánoce, který větší část z vás stráví s rodinou a ten zbytek si bude vyznávat lásku po barech. Tak se pojďme mrknout na to, co můžete tady v okolí o tomhle víkendu dělat a zažít. V pátek nám začíná plesová sezóna, takže budeme jenom tak decentně cucat víno, že jo mládeži? V Horňáku od 7 večer mají svůj maturák třídy 8B a 4D ze Sokolovského Gimplu. Nějaký lístky možná ještě seženete a pokud si chcete užít fancy oslavu dospělosti, mladý lásky a alkoholu, tak věřím, že tohle bude ono. Já budu upřímný, jo. Tenhle víkend pro boha nedělejte žádný voloviny a hlavně neprošvihněte premiéru nových Star Wars. Hurá! Po 10 letech se dočkáme novýho dílu téhle vesmírné ságy. Premiéra je v Alfě v Sokolově o půlnoci ze středy na čtvrtek, ale promítat to pak budou ještě celý víkend. Tady vám dám nějaký pohyblivý obrázky z oficiálních trailerů a řeknu jenom, že sám nevím, jestli se víc těším, nebo bojím, že to zhorali. Tak uvidíme a ať nás síla provází. Pro ty z vás, co radši ocení kulturu ve formě hudebního nátěru, chystají v pátek kluci v Dominu Ostrov další ročník festiválku Metal Christmas. Zahrajou tam třeba In the Shadows z Nejtku, The Roadkill a Horrible Creatures z Varu, Asonaga z Krupky, Šizáru z Rokycan, no a taky Liberáte ze Sokolova. V pátek od 7:30 Dominu Ostrov. Jestli chcete něco o trošičku mainstreamovějšího, tak v sobotu v Chodovský oáze bude hrát Nirvana Revival. Tohle můžu s klidným svědomím doporučit, protože kluci jsou moc šikovní. Viděl jsem je minulý týden a Eda Bartušek je hotovej Cobain. Minus drogy a jedna pistole samozřejmě. Jako support jim zahraje kapela Inside Story z Chodova, takže oáza Chodov v sobotu od 8. V sobotu máte ještě jednu variantu. Ve Varech mají totiž koncert Dan Barta a jeho Illustratosféra. Jedou teď turné k 15 rokům svého fungování a hrajou takovej osobitý jazz rock. Jestli chcete vidět jedny z nejlepších českých muzikantů, tak tohle je pro vás. Lístky sice začínají na 4 kilech, ale aspoň si užijete luxus Grand Hotelu Ambassador. V sobotu od 8. A to by stačilo. Všechno se to stejně stihnout nedá. Pokud jste si nevybrali, tak běžte třeba nakupovat dárky na ty Vánoce, péct perničky nebo míchat vaječný koňak. Za týden je tady totiž Ježíšek, tak ať jste připravený. Pod videem dejte, že se vám to líbí, anebo napište komentář, proč ne. A taky nás odebírejte a lajkujte naše stránky, potom se totiž budete mít dobře. Tak dík za shlédnutí a zatím ahoj!